Čauky, já vás vítám u nového videa. A je to video po 4 měsících nebo 3 od Bookshelf Tour a předtím to taky nebylo úplně slavné. No, co vám budu povídat, když točíte na 2 kanály, tak prostě na ten jeden se vám už nějak jako nechce. A tím, že Humbook teďka je hodně progresivní, strašně nás baví vymýšlet nová videa pro vás a baví nás je realizovat a tím, že nás tam je víc, tak jsou taková živější, tak už mě moc nebavilo točit pak doma. No bohužel je to tak, ale myslím si, že jsem zpátky. Teda. Doufám. Dneska jsem udělala zkoušku z práva. A mám z toho strašnou radost. A hrozně mi spadl takový velký kámen ze srdce, takže teďka už jsem taková uvolněnější. Myslím si, že i to video je dobře, že ho točím až teď, protože já jsem byla opravdu ty poslední 2 měsíce hodně ve stresu. Ukončovala jsem vlastně 4. ročník na vysoké škole a bylo to teďka takové jako hodně hektické. Já jsem si zapsala totiž 2 ateliéry a ještě spoustu zkoušek. No, jsem ráda, že to mám skoro hotový. No a protože jsem se vám dlouho neozvala s nějakými knižními novinkami a tak bych vám tady chtěla shrnout ty nejlepší knížky za poslední půl rok, které jsem četla a které byste neměli minout. A jak bych mohla začít něčím jiným než nejočekávanější knížkou tohoto roku, aspoň pro mě. A to je Mapa dní, aneb další trilogie Siročince slečny Peregrinové, která se tentokrát odehrává se stejnými postavami, ale odehrává se v Americe. A já to miluju. Já jsem naprosto zaujatý čtenář a zaujatý recenzent v tomhle, takže na mě neberte moc ohled v tom, jestli to bylo vážně dobrý. Za mě to bylo totiž nejlepší, brilantní, dokonalý, úžasný, skvělý, boží, to už jsem asi říkala, je to geniální. Máme tady ty stejné postavy, jak už jsem říkala, akorát oni tím, že se dostali ven z té smyčky, tak dospívají a najednou jsou v pubertě a paní Peregrinové z toho asi bouchne hlava. Nicméně mě to hrozně bavilo. Jsem strašně ráda, že Ransom Rix tentokrát připojil další fotografie, tentokrát i barevné fotografie, že se posunul dál z Anglie a jsme v Americe. Máme tady další smyčky. Máme tady úplně nová pravidla, která jsme neznali z předchozí série, protože v Americe třeba skoro nejsou imry. Je to úžasný. Já naprosto siročině zbožňuju, prostě to ještě nečet, tak to přečtěte. Myslím si, že to budete milovat taky. Je to velmi zvláštní knížka v tom, že to není definovatelné jako nějaký žánr. To není pohádka, není to young adult, není to horor, není to detektivka, není to podle mě jako nic z toho a zároveň je to všechno. Je to krásný, miluju to. Stojím si zatím a budu hrozně ráda, když se do toho pustíte a dáte mi vědět, jak se vám to líbilo, nebo když mi do komentářů napíšete, jestli jste četli nějakou z těch knížek a jestli se vám líbila. Potom tady mám další pokračování sérií, které jsem četla už minulý rok a o kterých vám prostě potřebuji říct, protože ty knížky jsou skvělé a jsem hrozně ráda, že stejně jako u Siročince se nestalo to, že by ta knížka spadla o několik levelů polibně níž, ale možná naopak pozvedla se na nějakou jinou úroveň a jsem z toho neskutečně nadšená. A první knížkou, o které musím mluvit, je Nimbus. Protože, jak víte, Smrtka byla za mě jedna z top 3 knížek minulého roku a pořád je. A pořád je to možná jedna z top 5-10 knížek, které jsem kdy četla jako ever. No a pak tady máme Nimbus. A Nimbus, skvělý. Trochu mě mrzel ten konec, protože podle mě se nějaké věci dali vyřešit trochu jinak. Ale já se právě do toho nechci úplně pouštět, do toho hodnocení, protože uvidíme, co se stane ve třetím díle. Ale je to skvělý. O můj bože, já chápu lidi, kterým se nelíbí ty obálky. Mně se taky nelíbily. Už se mi docela líbí, ale puste se do toho. Tohle je jedna z nejlepších dystopických sérií, kterou jsem kdy četla. A tohle musíte mít, tohle musíte číst, tohle budete milovat. Je to geniální. Nebudu vám říkat, o čem je Nimbus, protože bych vám spoilerovala jedničku, nicméně celá ta série je o tom, že máte cech smrtek, které žijí ve světě, v našem světě, akorát za x dalších let, a ve kterém vlastně nelze umřít, nelze přirozeně umřít a proto máte smrtky, které si náhodně vybírají lidi, které pokosí nebo zabijou. Je to docela drsný, ale je to skvěle napsaný a Neil Schusterman umí sakra dobře psát. Když tak na to koukám, mám tady dohromady 6 knih a 4 z toho napsali chlapy. A jsou geniální knížky. No, možná v tom něco bude. A pak tady máme knížku od mého nejoblíbenějšího autora, co se týče těch, které znám naživo. Možná ještě Pavel. A to je Sebastian de Castel. Protože, jak asi víte, Sebastian de Castel byl loni na Humbooku a já jsem se do něj zamilovala. Jo, je to tak. A on to ví.
Takže tady máme hodně pokračování a to je Kouzelnice, třetí díl Divotvůrce a já jsem četla už ten čtvrtý, což je Spoutávač. Já nevím, co k tomu říct, nevím, jestli mě ovlivnilo tak moc to, že Sebastiana znám, nebo jestli mě ovlivnilo to, že to opravdu tak je, že vlastně s prvním dílem, a, nebo spíš s každým dalším dílem po tom prvním dílu, ta kvalita jenom roste a ten příběh se jenom otevírá a prostě vyhledáte v tom všechny ty spojitosti z jedničky a hrozně vám to začíná dávat smysl a začíná se strašně bavit. Já nevím, ale já tu sérii zbožňuju. A i když ta jednička se mi tenkrát tak nelíbila, pamatuju si to, že jsem měla jsem problém se do ní začíst a ty postavy mi byly absolutně nesympatické a prostě mi to nebavilo. Dvojka, to bylo perfektní. Trojka, ještě lepší. A ta čtyřka, děláte si srandu. Já jsem u toho brečela asi půl hodiny. Prostě, já nevím, on to umí napsat tak dobře, že vás to totálně pohltí a zanechá to na vás nějaké stopy a je to úplně úžasný. Takže pokud přemýšlíte, do jaké série se pustit, která má hodně dílů, myslím, že Divotvůrce bude mít 6 dílů celkem, tak se rozhodně pusťte do tohohle, protože já se zatím stojím, je to skvělý. A ještě o to víc vám doporučuji sledovat autora na Instagramu, protože občas přidává vtipná stories. A hlavně on strašně rád reaguje na jako texty, co mu třeba napíšete, jakože jak jste myslel tohle a jak jste myslel tohle a prostě já ho žeru. Já jsem, když jsem dočetla ten čtvrtý díl, tak jsem mu psala, jako jak jste mohl udělat, jak jsi mi to mohl udělat. A to bylo vlastně ještě, než jsem ho dočetla a on v klidu, dočti to a pak mi napiš. Takže to bylo skvělý, já nevím, já jenom doufám, že je z toho znát to nadšení a to, jak moc toho to rozbožňuju, takže si to přečtěte a podle mě nebudete litovat. A teď tady mám pro vás jeden retelling a já už poslední dobou jsem na retellingy strašně alergická, protože mám pocit, že úplně všechno je retelling na krásku a zvíře. No a máme tady Temné osamělé prokletí, což je retelling na krásku a zvíře, který je ale za mě suverénně nejlepší z těch, které jsem četla. Je to skvělý. Já vím, že na to nebyly ohlasy všech úplně jakože wow, super mega skvělý, ale mně se to fakt strašně líbilo. Hrozně se mi líbil humor hlavní hrdinky, sarkazmus vedlejšího hrdiny a je to prostě, o můj bože, tohle si přečtu rozhodně ještě jednou. A jsem ráda, že to není standalone, ale že to bude pokračovat, protože na další díly se hrozně těším. A ještě jedna věc, ta knížka je od Bridget Kemmererové. A ta napsala i Dopisy ztraceným. A to je další knížka, kterou vám tady asi nebudu představovat jako jednu z těch top, ale byla taky dobrá. Takže když tak se na ní mrkněte. Ale je to něco úplně jiného než tohle. Je to contemporary young adult. Zatímco tohle je fakt reálně legální. Geniální young adult fantasy, kterou máme rádi. A ještě k tomu retelling, takže vlastně víte, jak to dopadne. A ono to tak vlastně dopadne i nedopadne. Je to boží. No a teď tady mám dvě knížky od autorů s chorou náhod, kteří budou na Humbuku. A ač Humbuk miluju a ráda bych vám tady o něm povídala hodiny a hodiny, tak tohle vyšlo opravdu, takže ty knížky jsou za mě skvělé. A chci vám je doporučit. A není to žádné, jen tak jako propagace. Ale je to něco, co byste si rozhodně měli přečíst. A začnu knížkou, která mě překvapila. Protože musím si přiznat, že jsem četla Falešný polibek, celou tu sérii. A jednička byla geniální. Dvojka mi přišla jako takový ten typický vyspávkový díl. A trojka za mě byla až moc dlouhá. Takže já jsem z té série nakonec nebyla tak jakože nadšená, jakože 5 hvězdiček z 5. Bylo to fajn, ale známe to. No, a pak jsem zjistila, že Mary E. Pearsonová bude na Humbuku. A pak jsem zjistila, že do té doby stihneme vydat ještě Zlodějský tanec. A mě to strašně dostalo. Je to teda knížka, která vám vyspoileruje kompletně tu sérii předtím, ale je to skvělý. Já to miluju. A miluju hlavní hrdinku Kazy, miluju hlavního hrdinu Chase, nebo Jace. Chase asi, protože tyhle dva dohromady, to je skvělý kombo, protože oni se nenávidí na začátku a dojde to až k té lásce, a nejenom lásce, ale i k takové oddanosti a to je za mě prostě strašně krásný. Tato knížka je čistě romantiárna, nejde tam víceméně o nic moc jiného, ale ta láska, která tam je mezi hlavními hrdiny, to je něco tak krásně napsaného, že vás to pohladí po duši. Já myslím, že byste si to měli přečíst. Strašně se mi to líbilo a líbilo se mi to mnohem víc než Falešný polibek, takže budu ráda, když se do toho pustíte. A je to jenom duologie, což se počítá, to je plus.
No a další knížka, a už poslední z těch, které vám chci dneska představit, protože by to bylo hrozně dlouhé a zároveň si myslím, že takhle aspoň to třeba stihnete učíst, než já se rozhodnu vydat další podobné video. To je knížka Nikdy noc od J. Kristofa. A stejně jako Mary E. Pearsonová bude i J. Kristof na Humbuku. A musím vám říct, že tohle je fakt týpek. Tohle je týpek, který zbožňuje metal, který objíždí koncerty tady i v Evropě a jezdí na metalové koncerty a prostě to strašně žere. Zároveň píše knížky a ještě myslím, že dělá v reklamce. A je to Australan? Miluju Austrálii, miluju Australany a miluju tuto tu knížku. Takže předpokládám, že budu milovat i J. Kristofa, ale uvidíme. Nikdy noc je knížka, okolo které běží strašně velká kauza. Jestli je to Young Adult nebo to není Young Adult. Já si myslím, nebo aspoň pro mě, Young Adult je doslovný překlad mladý dospělý a co řeší mladý dospělý. Jo, sex. V této knížce jsou dvě milostné scény, nebo tři, ale myslím, že jenom dvě. A prostě strhlo se okolo toho hrozné halo. Já nechci, abychom řešili v komentářích jenom tohle. Pokud se k tomuto tématu chcete vyjádřit, tak prosím, já mám kvůli tomu příspěvek na Instagramu. Po touhle knížkou je přímo vyvolaná diskuze, takže si když tak zapojte tam. Za mě to Young Adult je a myslím, že si za tím stojím, protože jsem o tom mluvila se spoustou lidma a ještě ani jeden mi nedal přesvědčivý argument o tom, že bych si myslela, že to Young Adult není. Takže Nikdy noc. je to fantasy, je to o mladé hlavní hrdince, ze které se stane zabíjačka. Vlastně mi to hodně připomínalo Skloněný trůn. Ale líbilo se mi to víc a bylo to propracovanější, bylo to živější. Aspoň po těch letech, co jsem četla Skloněný trůn, mám ten dojem. Je to skvělý. A taky tam máte takové velmi zvláštní nové postavy, třeba Stínového kocoura, který se jmenuje Pan Laskavý. A který vlastně pije strach my, hlavní hrdinky. A je to prostě krásně napsaný, zbožňuju to. A ráda bych šla za Miu na Humbuk, takže doufám, že to vyjde. Krom toho, že ona má mít černé vlasy, tak je nějak vyhublá a je úplně bledá, takže si myslím, že by to možná mohlo jít. Uvidíme. Takže tak, to si rozhodně přečtěte, myslím si, že nebudete litovat. Ač je ta knížka mega dlouhá, tak je mega skvělá, takže doporučuji. Tak to je pro dnešní video asi všechno. A mám v plánu další videa, mám tady v plánu video na Zero Waste, na háčkovací tamponky, včetně toho, že vám dám v tom videu návod na to, jak si je uháčkovat. Mám tady návod na to, jak pěstovat avokádo. Bohužel se mi povede teď takový krásný fail, budete tady mít někde fotku. Chtěla jsem do toho videa natočit pár záběrů, jak musíte opatrně vyndat tu pecku z toho avokáda. Rozloupal jsem tu pecku na půl. Výborný, fakt skvělý. Budu tady mít pro vás video o čtečce, protože jsem dostala spolupráci čtečku od Pocketbooku a o mi bože, já to miluju, je to skvělý. Myslím si, že byste o tom měli mít video. Budu ráda, když mi jdou do komentářů napíšete tipy na další videa, která byste chtěli vidět. Chtěla bych možná zkusit video o Funko Pop, ale úplně nevím, jak to pojmout, tak mi můžete dolů dát nějaký takový tip. A to je asi všechno. Doufám, že se vám video líbilo i po tolika... Já jsem skoro chtěla říct letech, ale... Doufám, že se vám video líbilo i po tolika měsících. Budu hrozně ráda, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu, ať už like nebo odběr a úplně nejlepší bude komentář, protože já si hrozně ráda pročítám a hrozně ráda vám na ně reaguju. Tak jo, mějte se krásně, pokud chcete být aktuálně v obraze, tak sledujte můj Instagram, budete ho mít dole v popisku videa a uvidíme se příště. Čus bambus a čau kipa!